i v těle to máte tak, že spoustu těch orgánů pracuje autonomně. Vy je neovlivníte, vaše myšlenka. Vy nemůžete říct tady slezině, aby se víc prokrvila. Jo. A takhle to má být i v té politice. Ty občiny nebo ty obce, města, ty mají mít maximální schopnost samosprávy. Jo. Lidé se musí snažit a musí být aktivní a musí spolupracovat, protože je to jejich domov. Nikdo to za ně neudělá. Jako dobro to musí být aktivní. Zlu stačí jenom nechat ten úpadek probíhat. Pravdou dnešní doby je, že my máme ve skutečnosti, my jako obyčejní lidé máme velký potenciál, my můžeme ty věci změnit k lepšímu, protože to, co máme dnes my, to například v období bývalého komunistického režimu nebylo. Narážím tím například na internet, na sociální sítě. Nejenom, že lidé se můžou vyjadřovat na náměstích před budovami vlády, ale oni především můžou na internetu prostřednictvím sociálních sítí šířit informace, rozhovory, jako je třeba náš dnešní rozhovor s vámi a mnoho dalších informací. A co je nejdůležitější, sami se můžou vyjadřovat. Myslíte si, že si to lidé možná akorát pořád ještě úplně neuvědomují, jakou moc ve skutečnosti dnes mají? No, taky si všimněte, že tady za těch komunistů, to asi vzpomínám, jak ještě se i v cyklostylovací válce, jak se to všechno evidovalo, aby se nemohly šířit informace. Jo? Dneska ty informace, ta možnost je daleko větší, protože taky oni nemají až takovou absolutní moc. Jenomže všimněte si, jak se snaží, aby ty Twittery a tady ty všechny média, ten Twitter koupil Musk, to jim nějak vypadlo, to jsou z toho nervózní teďka, ale jak se snažili, že ty rozhovory, které jsme měli ohledně těch vakcín, ty za 14 minut zmizely. Jak se snaží kdekoliv nějaký nezávislý médium, pokud možno umlčet. Když to není úplně umlčet, tak ho omezit tou cenzurou. No to třeba nám se stalo a s čím se taky potýkáme v rámci projektu Tvořivá společnost, že jsou nám masivně mazány kanály na YouTube. A děje se to v různých zemích světa, stalo se to u nás v České republice, ale i přátelům z mnoha jiných zemí. Myslíte si, že... A co je, ale to jsem se chtěl zeptat. Ale ono všechno se to skrývá pod tím, že se to děje v zájmu zachování demokratických hodnot a principů. Jak můžete to je jmenovat demokratické hodnoty, které se tady zachovávají? Lhaní o vakcinách bylo zachovávání demokratických hodnot? Jo? Nebo tady to prosazování 20 pohlaví? Já bych sám rád viděl, jak vypadá to třetí pohlaví. To je nějaký knoflík tam, nebo co? Co to je? Jo? Tady se pošlapává věda úplně neskutečně. Pohlaví jsou... U savců je pohlavní dimorfismus úplně jasný. Je tady samec, kde je to chromozomální, tady samice. Jo? A všechno mezi tím, samozřejmě jsou biologické úchylky, jak na té bázi somatické, to znamená tělesné, nebo to je psychické, nebo většinou to je kombinace obého. Teď se z toho dělá existence něčeho, co to není. Ano, jsou tady lidé, kteří nejsou identifikovaní se svým pohlavím, mají v tom trošku jaksi nejasno. A čím to je a proč? Já jsem o tom přemýšlel, proč najednou je to tak razantní a proč jakoby to bylo tolik. Je ještě možný, že na co upozorňují už leta vědci, že je celá řada chemických látek, které vlastně potlačují tady ten správný rozvoj toho pohlavního dimorfismu. Je možný, že to nabíhá, protože opravdu ta estrogenizace toho prostředí je tak silná a to znečištění, že to k tomu může spět. Ale to neznamená, že potlačíme opět tu biologii, která jasně říká, je tady samec, samice. A ať mi ukážou třetí pohlaví, které snáší vejce, u kuřat třeba, u slepic třeba. Nic takového neexistuje. To jsou úchylky od standardu, které nelze jaksi pronásledovat, jak se to dělal dřív, vlastně odsuzovat, jako třeba Oscar Wilde byl za homosexualitu zavřen, jo, a přečte si jeho krásné knihy, nebo To není správný přístup k tomu, k této věci, ale stejně nesprávný přístup je z toho dělat něco jaksi elitářského, kdo není dneska jinobarevný a homosexuální, takže je nenormální. Jo? A to je zase, co dneska jsou informace? Dneska to je zboží, který se nabízí všem, vnuci se všem, a proto to musí být útočit na ty nejspodnější pudy. Jo? Od toho tady máte bulvár a dneska se veřejnoprávní média staly politickým bulvárem. Jo? A zase já to říkám všude, už to Verech zpíval v Voskovce, čtěte Bibli, tam to všechno je. A Bible to je pro mě takzvaně 1000 řešených příkladů sociologie.
A vemte si, jak dopadly tady ty společnosti, které najednou se vlastně zvrhly až spudověly. Jak už tam nebylo nic vyššího, jen tady uspokojení těch nejnižších půdů. Mm-hmm. Ten příklad Sodomy a Gomory zná každý, že? Myslíte si, že k tomu právě nyní směřujeme? Ano, jako my k tomu směřujeme, skoro bych řekl, mílovými kroky. Mm-hmm. To je v robotách. A jak, zkuste to trošku ještě rozebrat, ten příklad Sodomy a Gomory a možná tu paralelu s dnešním stavem lidstva. Aby to... No, tam už vlastně nebyly žádné vyšší hodnoty a když tam přišli vlastně ti poslové za tím Lotem, tak je chtěli vlastně znásilnit. Ti muži tam řovali, vydej nám, je? Tak ten Lot jim nabídl vlastně svoje dcery. To nechtěli, oni už byli tak zvrhlí, že chtěli tady toto. Jo? Tady to násilí sexuálně podvrbený, chtěli si ho užít. Tam už nikdo ta společnost nemohla existovat, protože už tam nebyly ty základní vazby. Jo, tou vazbou je vždycky náklonost, nemyslím tím sexuálním, myslím ta láska, ta vzájemnost. Jo. Tohle, když se vytratí ze společnosti, to je, když vezmete hlínu, zemi, teď vypražíte tu vodu z toho, to, co ji poutá, a zbyde vám písek, prach, který se rozfouká. A to je společnost, kde se vytrácí ta vzájemnost těch mezických vztahů. A z čeho máte v životě radost, pokud je člověk trochu normální? Z té interakce s lidmi, jo? S tím, že sdílí to přátelství, sdílí lásku k ženě, s dětem. A to je to pouto, které drží společnost pohromadě. A to se snaží oni teďka rozbít. To zasevání nenávistí. Nenávistí z různých důvodů. Říkám, to nejvíc bylo vidět očkování, neočkování. Teďka to je ta Ukrajina, neukrajina. No a pak přijde něco dalšího. A to je přesně to, na co my v rámci projektu Tvořivá společnost nejčastěji upozorňujeme, že abychom se vrátili k těm hodnotám, jako je právě láska, jako je lidskost, vzájemnost. Mně by se tady hodilo přečíst jednu citaci, kterou jste v jednom rozhovoru zmínil. Život je jen sen a jedinou realitou v něm je láska. Mohl byste to nějak komentovat? Já už jsem o tom mluvil, to je, když jsi jako myslím, voják, jsem se dostal v Praze, jsem sloužil chvíli, pak jsem byl v okolí Prahy, tak jsem se dostal do muzea Františka Bílka v Praze. A to byl pro mě velký zážitek, jednak ty jeho sochy jsou nádherný, ty dřevořezby. A tam bylo, to je i zvláštně stavěný dům, tam jsou takový jakoby okna a průduchy, který má proudit energie v tom domě. A v jednom tom místě stála postel, který už tam není. Nebo já jsem už tam neviděl, tady jsem tam byl na postel, už jsem tam neviděl. Tam byla postel a tím secesním písmem tam byl tady toto vyryto. Jo, a to přesně, teď o čem mluví ta kvantová fyzika, že možná ten celý svět takový jakýsi hologram, jo, to je hodně zjednodušený, ale opravdu tou jedinou realitou, která existuje, jo, kterou nelze zničit nebo nějakým způsobem rozložit, je ta láska. Jo, ať už lidská, která má omezení trvání, tak je to především ta láska Boží k tomu stvoření. No a to si myslím, že tohle se vytratí, tak je konec. Jak zase říkají ti kvantoví fyzici, taková ta božská částice, která může způsobit, že zanikne celý vesmír. Jo? Tak pokud v tom vesmíru nebude ta láska, tak zanikne ten vesmír, protože nemá smysl. Tím se ztratí smysl toho celého stvoření. A co to podle vás tedy, tato láska ve skutečnosti je? Protože mnoho lidí si myslím, že v tom mají určitý zmatek. Možná právě proto, že Hollywood a různý filmový průmysl to propaguje trošku jinak, než jak to ve skutečnosti je. No tady se pořád, když řekne láska, většina lidí z toho vidí ten vlastně tu sexuální stránku toho vztahu. No, ale ta láska, to je daleko víc, to je ztráta svého já ve prospěch jiných. A naopak. Vznik nového já. Jo, tak jak to je, když máte církevní obřad, svatbu, jo, co Bůh spojil, člověk nerozlučí. To je prostě spojení dvou bytostí v jednu. Ale to se ne vždycky děje. Já jsem o tom taky mluvil v tom pořadu, myslím, o Igora Chauna. Vlastně první osnovou projektu Tvořivá společnost je, že život člověka a život jako takový musí být ve společnosti na prvním místě. Myslíte si, že život je vlastně ta láska? Že základem toho života je život, právě... nebo stvoření vzniklo tady z toho slova. A to slovo byla láska v podstatě. A měli by se i ty děti rodit tady z lásky,
a ne chemickými cestami. Možná, a to je i to, co tedy drží společnost pohromadě? A když lidé se od toho odklonují, tak tehdy prostě i společnost jako taková začíná upadat. Když se vezmete, co bylo vyvrcholením toho jako lidské bytosti, to bylo vtělení Ježíše Krista. A jestliže my tohle, nad čem jsme postavili celou společnost, jestliže toto potlačíme, no tak co se stane? Se to sesype. Ta stavba stojí na tom. A my ten uhelný kámen vytahujeme. Já tím nemyslím katolicismus nebo evangelicismus. Já tím myslím to dědictví nebo ten odkaz. Ten odkaz sám o sobě je živý, ten nelze zničit. Lze ho nějak institucionalizovat, což bylo katolictví, ale tím se dá poškodit, ale nelze ho zničit. Tedy to, co se ve skutečnosti schovává za tím odkazem. Ne, to je... Samotný odkaz nelze zničit. Co lze ho ponechat ladem, nepoužít ho pro stavbu společnosti, ale ta společnost se zhroutí. Tím se dostáváme k dalšímu velmi zajímavému tématu. V rámci projektu Tvořivá společnost jsme také organizovali konferenci, která byla také překládána po celém světě a jmenovala se Tvořivá společnost, o čem snili proroci. A tam jsme vlastně rozebrali to, že v mnohých náboženstvích právě tehdejší proroci poukazovali přesně na to, co je tím živým odkazem, co nás lidi spojuje. A na to se snažíme poukazovat i my, co podle vás tedy lidi spojuje, nebo co je smyslem lidského života. Že to, s čím se dnes potýkáme, je možná ztráta smyslu toho, proč jsme tady. Proč jsme tady vlastně na tomto světě? Já používám ten příklad, že člověk je zvláštní bytost, kde máte na to zvíře narobováno anděla. A z toho vznikají všechny ty pnutí v člověku. Jo? Ta podnož, ta se snaží zůstat tou podnoží, z té vyvalují ty neplodné výběžky, které když te sedáš, tak ostřiháváte. No a ten štěp se snaží vlastně rozkvést. A ta podnož mu to buď umožní, nebo ho zadusí, nepřijme. A já si myslím, to je můj názor, můžeme s tím povedat, že člověk je tady proto, aby se zduchovněl. Jo? Využívá tak, jako ty kořeny rostlině berou ty živiny ze země a nakonec dají to ten květ a pak to ovoce. To je stejná cesta člověka. A pokud rezignuje na to, na ten květ a nakonec na to ovoce, tak se stává neplodnou odnoží. Pak je i jeho život v podstatě na úrovni. Zase tohle to mají propracováno třeba v tom buddhismu. Jo? Ten úpadek té bytosti do nižších a nižších hladin. A co to podle vás znamená být tedy tím duchovním člověkem? Protože tady toto je taky důležité téma, že spousta lidí si pod tím představuje, že člověk musí vykonávat nějaké složité rituály, že musí někde oběhnout, já nevím, nějaký chrám. Co to zase tady znamená? Běžte zpět, jo, do evangelií. Zakládal snad Kristus nějaké náboženství? Že definice církve je už dána v evangeliu, kde Kristus říká, tam, kde se dva sejdou v mém jméně, tam já jsem mezi nimi. Jo, ve chvíli, ta církev tam nemá toho Krista, jsou to prázdné rituály. Jo. Ta ritualizace to lidé mají rádi. Jo, to je od počátku se dělají rituály. Ty rituály mají za úkol navodit jakousi nějaký v tom tranzu, jaké vyšší spojení. Jo. To je jenom prostředek. A kdo to umí bez těch rituálů, to je mistr. Takže nakonec pak to už kritizoval ty farizeje, zase Kristus, že to jsou jenom mrtvé a že už to je mrtvé náboženství, tam už ten Bůh vůbec nebyl, tam už bylo jenom udržení jakési moci, jakéhosi statusu finančního a politického. A v této fázi se dneska nachází podle mě i katolická církev. Začíná to být mrtvý, rituální, jakýsi jenom stav. A odejdou ty babičky a dědečkové, kteří do kostela chodí se pomodlit, kde ještě žijí, v jakési tradici. A ta mladá generace k tomu to už neinklinuje. Ta se rozpouští v tom ničem, co jim nabízí tento svět. Já to vnímám tak, že skutečně ta duchovnost je v podstatě, to je podstata lidství ve smyslu toho, že lidé chápou svou možnost volby. Že ve skutečnosti být duchovním, že to prostě znamená radovat se z maličkostí, chápat tu, že člověk patří do jednoho celku, že namísto podpory egoismu
se podporuje takový, no, že podporuje se zachování života jako takového. Takže možná, že ten odklon od těch křesťanských tradic pak jako pro nás, pro běžné lidi, pro každého člověka znamená tedy odklon od života jako takového, odklon od celku. No, jak jste řekl, tak si zase světe, jak žijí dneska lidé. To je mobilní telefon, jo? Sedí někde v hospodě, se dřív bavili nebo spolu komunikovali a užívali si tu vzájemnost a dnes tam přijdou, všichni tam píšou zprávy někomu jinému, koukají se nový, prostě vůbec se ztrácí, jako by se z nich stávali autisti trošku. Jo? Ztrácí se ten vztah k jiným lidem, k jiným bytostem. A já jsem to pozoroval docela i po té vakcinaci, že u mnoha lidí nastane takový stav toho autismu. Že už ty sociální vazby nemají tu intenzitu, spíš jsou jakoby nakvašení a zlostní. Jo? A jak tuhle blízkost ve společnosti obnovit, aby lidé k sobě měli zase blíže, aby cítili tu vzájemnost? Nevím. To bude trvat dost dlouho. Protože už dost dlouho dochází k narušování těchto všech vazeb. Jo? Všimněte si, jak dnes v podstatě lidé nehladoví, nebo že by v nich byl ta agresivita způsobená hlavem nebo nedostatkem. Že spíš je to nezvládnutelné ego. Že nejsou schopni rozpustit své bariéry do ega, spojit se s dalšími, prožívat tu zájemnost, ale já, to je moje, tohle chci, tohle musím mít, na to mám právo, to mi dejte. A není to možná přece jen ve skutečnosti tahle doba není pak pro nás, ale pro lidi ve skutečnosti příležitostí, že tím, že se bortí ten Matrix, jak jste to už tady zmínil, nebo ten hologram, tak jak ho známe, že ve skutečnosti to právě může urychlit ten proces toho, aby lidé se vrátili k tomu živému je základu? Takový všechny ty období krize, jo, tam se tříbí ty lidé. Jo, to je tam je vidět, kdo obstojí a kdo bude tím suchým, co bude hozen do ohně. Takže v podstatě krize je ve skutečnosti pro společnost jako takovou určitá zkouška toho, jestli může jít dál? Je to zkouška, kdy hodně hodnot zanikne a bude zničeno. Jo, zbyde to, co je životaschopné. A to, co je životaschopné, to nejsou tady ty zastánci tady toho korporátního fašismu nebo toho zotročování. Ty to může smést, jo, hned v první vlně nebo v těch následujících vlnách, ale s tím se smete spoustu nevinných. Vždycky při velkých katastrofách zahynou nevinní. Ano, nevinní. Oni, jejich vina spočívá v tom, že k tomu připletli a že byli lhostejní.